Obec Hodějice se rozkládá 4 kilometry východně od Slavkova u Brna a k 1. lednu 2020 zde žije 1021 obyvatel. Z archeologických nálezů je doloženo, že katastr obce byl osídlen už od pravěku. První písemnou zprávou o Hodějicích je zápis v účetní knize Slavkovské komendy řádu německých rytířů z roku 1383. V letech 1882 až 1884 byla v obci postavena kaple svatého Bartoloměje, dnes kostel. Územím obce vedou vyznačené cyklistické stezky, například od Rousínova směrem na Ždánický les, která prochází kolem chráněné přírodní památky Návdavky u Němčan, jež je na katastru Hodějic. Vyskytuje se zde množství vzácné flóry a fauny. Katastrální území obce zasahuje částečně do chráněného území Rašovický zlom Chobot. Nově vysázený biokoridor. V obci jsou sportovní areály a koupaliště, které bylo v roce 2003 zrekonstruováno. Působí zde aktivní fotbalový oddíl TJ Sokol, Sbor dobrovolných hasičů, z kulturních akcí jsou každoročně pořádány maškarní plesy, tradiční ostatky s průvodem masek po dědině, Bartolomějské hody, soutěž v požárním útoku. Z důvodu dobré dostupnosti do Brna se Hodějice stávají atraktivní stavební lokalitou. Pro zlepšení kvality života v obci byla v rámci dobrovolného svazku obcí Ligary vybudována přednedávnem čistička odpadních vod. Nabízíme sportovní vyžití všem věkovým kategoriím s různým sportovním zaměřením. Workoutové hřiště u školy, hasičské cvičiště, fotbalové hřiště a novou cyklostezku do Slavkova u Brna.